Natáčím video. Dobře. Já mám kousíček, jak to tu projdu, nech to natáčí. Tak jak, Petr, páčí se ti to? Jo. Jsi rád, že jsi přišel? Jo. Já tam mám batoh. Já vím. Já natáčím video, jak se nabírá guláš. Tak, je horuce. No horuce, no však to má být horuce. Potom vychladně a to bude OK. Si důži ten batoh. To je tvoj pečíku batoh? Co? Že to je tvoj? Jo, to je moje. Já jsem to dal dole, to... nebo išel tam. Jo. Tam išel sádlit. Je to horuce?